Dobrý večer z Incheby. Naživo sledujete piaté finálové kolo prvej československej superstar s podtitulom Pocta Karlovi Gotovi. Dámy a páni, a na úvod svetová televízna premiéra Zvonky 2009. Dobrý večer Česko. Dobrý večer Slovensko. Vám rád a je to na mě, doufám, znát. Zpívám rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj šel s písní spát, zvonky štěstí já slyším dát se znít a hrát. Zo všetkého najradšej. Spievanie sú moje chvíle najkrajšie. Spievanie som ako v rozdávkovom sne. Zvonček šťastia aj pre mňa veľké krásne. Slyším zpívat v každém z nás. Zpívání je to, co máme společné. Zpívám rád a to je právě báječné. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát, zvonky štěstí, já slyším dát se znít a hrát. Vyznání je krásně zní. Se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Poslouchám a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Zvonky já slyším zpívat v každém z nás. Děkujeme. Děkuji. Já děkujem. Radost po tolika letech. To je pravda. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Bolo to krásne. Krásny úvod. Ďakujeme veľmi pekne. Guten Tag. Guten Tag. Krásny vás. Tak sakrauši, guten Tag. Podobne. Práve si tu lichotíme s pánom Gotom, tak... No, sluší vám to výborne. Nám dvom spolu? Áno. My s Darou a... A
takhle. Tak si to... Ale můžete se pokojně rozhodnout, máte na to celý večer. My jsme pozdravili i vlastně diváky v Rakousku a v Německu, který následovali díky vám teďka. Koukají na to. Já bych chtěl moc poděkovat Daře, že dneska svolila a na přání produkce zaspívala písničku s Karlem Gottem, protože pojďme si říct, kdyby to zpíval Ondřej Hyma nebo Palo, nebylo by to úplně stejný. Takže děkujeme Dare za to, že nám splnila také naše želanie. Já děkujem za pozvanie. A hajde do práce. Tu na javisku. Idem radšej tam, na svoje místo. Děkujem. Já si myslím, že teraz budem hovoriť asi za nás oboch, že pre nás je to obrovská čest, že můžeme s vami stát na jednom pódiu. A otázka znie, čo je to pre vás? Pro mě je čest, když tak skvělí zpěváci, finalisté se zabývají mými písněmi. Mm-hmm. Já jsem byl u toho, poznal jsem je, jsou to velmi skromní lidé a to, že si vybrali z mého zpěvníku, to je pro mě velká podsta, ale na druhé straně výzva, protože po kole Michaela Jacksona a Madony je to docela tvrdá konfrontace. Ano, mistře, hlavně... Mistře, hlavně si neplánujte žádné turné v Londýně, prosím, jo? V žádném případě. My vás dneska poprosíme k něčemu velmi důležitému. Vy dneska nebudete, pokud teda přijmete naše pozvání na tribuně, ale na jednom speciálním místě, viď? Máme tu také kreslo pre vás připravené. Je tam aj lampa, máte tam aj píť. No, jestli je tam co píť, tak... No, nech sa páči. Tak můžu už odejít, ano? Nech sa páči, a to je vaše miesto. Jen poslouchat. Aj sa radi s vami porozprávame ešte. Možná dneska bude Karel Gott zasypán největším počtem plišáků v jeho kariéře, nebo za posledních let, ne? No, možno to ale budou len ty, které budou letět cestou okolo něho k našim zpěvákům. Ano, on je bude chytat tým zpěváků. Takže keď se vám podarí, možno nějaký zachytíte. Dobře, ale my si teďka představíme další velmi důležité členy naší show. Která právě teraz začíná.